Teď mám koni, podezdívka z kamene a z dívu. Díváme se rovnic. Okay. Jo. Tady je rozdělaná oprava podezdívky. Nahraněnou notu. Já teď jsem tady v rohu, ještě to domažu. Když se to očistí, bude to vypadat celé super. Ještě růžek. Ten růžek je taky zamazaný. Tady pak budou schody se dělat do patra.